No hlavní, abyste šli k těm volbám. Kdyby jestli můžu říct nějaký vzkaz, jestli někam dáš, tak volí se v tom místě, co máš napsáno na občance. Po případě na tom papírku, co máš místo občanky, tak tam se volí a je to 28-29, jo? To bych chtěl vzkázat, že ať jdou volit a Piráty, jestli budou volit, tak budeme jenom rádi. Dobře, a co bude potom, kdyby jako náhodou bylo hodně křesel? No, zůstaneme nohama na zemi, kdyby jsme náhodou měli křesla, tak už máme lidi, co tam půjdou, ty tam trošku rozvířej a budou nám pašovat rum z té kantýny. Ale hlavně, a to především, my Piráti potřebují peníze. Svoboda bez peněz je těžká a my to prostě musíme nějak rozjet, jo. Každý to dotuje ze svého. Jedeme rok, jo. Jestli nám lidi věřej, tak nám ty hlasy dají, ať vidějí, že můžeme něco dělat. Nic víc si je řeknu. Jo, Psytrance, Forever, Volter 23.